i3 dostala facelift a má nový nárazníky, nový blatníky a tak dále, ale tady to je speciální i3S, který je sportovnější. A těch změn tam proběhlo nakonec docela hodně. Je o něco nižší, širší a dostala i mnohem lepší výkon. Mnohem vyšší výkon je možná přehnaný. Konkrétně se jedná o 14 koní ze 170 na 184. Trochu se zlepšila i dynamika, zrychlení je teď za 6,9 a maximální rychlost je 160. Co je velká zajímavost, je, že poprvé můžete mít v i3 i režim sport, který dovolí lehké drifty. Jediné místo, kde se toho moc nezměnilo, je interiér. Dveře zůstaly stejný, to znamená, že přední se otvírají klasicky, já vám to ukážu, a ty zadní se otevírají do protisměru. Uvnitř i3 dostala jenom jiné čalounění, jiné kombinace barev, ale v podstatě jde o ten samý vůz. Jedinou drobnůstkou, která je jiná, je infotainment, který nyní nabízí Apple CarPlay, Android Auto a další takové vychytávky. Ten infotainment je nový pro 2017 a nabízí systém dlažic, který dneska už uvidíte i v BMW řady 5 nebo v BMW řady 7. Ze zádu i3S poznáte podle rozšířených blatníků, chromované liště na zádi a samozřejmě značku i3S. Jinak variantu můžete mít i s Rexem nebo bez Rexe. Rex znamená prodlužovač dojezdu a jedná se o dvouválcový benzín z motorky.